Tak už nám to tady jezdí. A TGB 1000. Wow. Linhai 565. UTVčko nám tam jede. ACES 650. Linhai 500. TGB Target 600. ACES Tomahawk. Malinko se nám roztrhaly mraky, trošku je to takový veselejší než dopoledne. Trať je teďka plně obsazená, kluci zkoušej stroje, aby poznali, jaký je rozdíl. Dneska do 5 hodin. Předváděčka značkový čtyřkolek, můžete si vyzkoušet, jaký stroj by se vám líbil, jaký stroj si koupit.
Takže roadshow říjen 2020 probíhá. Po obědě už přijeli další testeři, teďka právě zrovna na tom lítají, takže se na vás těšíme a přejte si vyzkoušet čtyřkolku dnes do 5 hodin.